Co pak tak udýchaná, Karolínko? Pověděla mi, kde pak byla. V lékárně. Aha. A odpuste, spěchám. Pan tatínka stále zlobí revma. To už je lepší, ale kapr. Co kapr? Pan majstr nechce, aby se to rozkřiklo. Ale mě to přece může říct, Karolínko. Pro mě je každé tajemství svaté. Nesu klochtadlo. Kapr chraptí. Chraptí? Kapr, že chraptí. Když může mluvit, může i chraptit. To ovšem jaksi znamená, že večerní představení nebude. Bude, určitě bude. Ale pan majstr chce, aby dopadlo co nejlíp. Co? Jo, nejlíp. Všude prý měl velký úspěch. Lístky už jsou všechny vyprodány. Povídal, že chce i tady udělat furore. Furore. Dobrý den. Tak co, jak je vám? Kde to jsem? U nás. Kde u vás? V Týnici. Ve špitále. Ve špitále. 20 dní. Já jsem spal. Pořád. Máte hlad? Dneska se přijde podívat můj taťka. Chtěl byste něco? Zrcadlo. Lehněte si. Hned si zaslehněte. Ahoj, Vítku. Káťo, Ty už jsi přijel? Jak se směl? to víš, pořád se mě tajet, i když jsem už nemohl. To je jako u nás. To je pořád, vem si, ty jsi zase hubená. Co to děláš? Peru si hábitky. Ani jsem ti nestačila poděkovat za krásný hraní. Přišla profesorka a musela jsem položit telefon. A já jsem si myslel, že ses rozlobila. Proč? Ani jsem tvou skladbu neslyšela do konce. To nevadí. Já ti ji zahraju někdy jindy. A nebo složím ještě nějakou jinou, jo? Chceš? Ty jsi tak hodnej kluk. Pomůžeš mi? Aha. Pověz to. Promiň, Vítku. Chodíš sám? Tak jsem si myslela, že... To jo, to chodím. Víš, dlouho jsem si myslel, že se to zlepší. Doma mi taky nikdy neřekli, jak to se mnou je. A včera jsem byl zlej na mámu. Mám na sebe vztek. Je na mě tak hodná a já... Naši taky. Táta mi kolikrát povídal, kdyby tě nikdo neměl rád, pro nás je nejmilejší holka na světě. Ale já bych chtěla, aby mě měl někdo rád, ne proto, že je příbuzný. To jim neříkám, víš. Stejně ničí, že tak mizerně vidím. Zvlášť tátu. Mám to po něm, víš.
Já jsem dřív viděl dobře. Ale teď? Dá se s tím ještě něco dělat? Vždyť já ani nevím, jak vypadáš.